nachystáno k úvodním uvazování mezi okejky Jaroslava Kracíka a Ivana Humla. Ivan Huml úspěšnější. Fleming. Mezihře ve středním pásmu a teď dobrá přidávka na rozjetého Skokana. David Skokana, je to gól! David Skokan otvírá skóre dnešního utkání po hezké přidávce od Breta Fleminga do úniku a Skokan svým backendem zamířil přesně na dlapačku polívky. Tak, víte, minuta pryč z trestu holého a komu to zatím nebezpečný nebyl. Ružička. Přidávka Kempfovi, ale tohle nebylo na střelu. Udělka, tohle už by zkusit mohl a je to gól! Tak víceméně první střela přesilové hře na branku a obránce Tomáš Kudělka prostřeluje Patrika Polívku. Zdálo se, že možná byl kotouč tečovaný někým před brankou. Skinner. Tomica, Skinner. Plzeň kompletní, ale Piráti na stěhování před Polívkou a rána Tomici. A je to třetí gól. A znovu vlastní, možná, nebo tam byla teč jedno z Pirátů, protože Kotouč byl opět určitě tečovaný. Patrik Polívka se ještě domlouval s rozhodčím, jinak se mu nezdálo. A Lupa hrál pouze chvíli a tak na druhé straně Johnson, Nicholas Johnson, stále Johnson snažil se za svou druhé tyče. Tam si troufám říct, že by strmeně nebyl, ale Johnsonovi. Tak Chrpa. Hlava a gól! Jakub Hlava teď forcheckingem obral o kotouč. Myslím si, že to byl Jaroslav Kracík. A pak ho poslal mezi betony polívky. Tak při plzeňském tlaku a dobrý šancí gól na druhé straně při dobrém forcheckingu Nicholas Hlava. Teď si velké sousto vzal Michal Špaček a Huml. Takže můžu se další kombinaci, tady je najetý Fleming, Flemingova šance a gól na 5-0. Brett Fleming teď vymetl Horní Růžek nekompromisně. No a přímo ze střídačky do goulové koncovky Brett Fleming. Po přihrávce Ivana Humla. A nepřestá přihrávka Stacha, situace 2 na 1, na 3 na 2, Růžička, předávka na druhou stranu pro Kudělku. Tady je Fleming. Kracík hezky našel Indráka a Dominik Kubalík, tak tohle byla velmi povedená kombinace Škodovky a Dominik Kubalík zapisuje první gol Škodovky v dnešním utkání a zároveň pátý gol v přípravných zápasech. Třetí až Polívkovi. První půl minutku, Chomutovský zvládli dobře. Korejs teď nedostal přidávku přesně a Kempf na druhé straně úplně sám. Jakub Sklenář. A znovu David Kempf a znovu Sklenář. Tak výborná Sklenář. Zadávka pro Kempfa. David Kempf má velkou rychlost na druhé straně spoluhráče. Dlapu a dlapa doráží do prázdné branky, jenže Kracík. Ale Jaroslav Krací. Chomutov kompletně, ale šance pro Miroslava Indráka. Výborně strmeň. A teď chyba v rozehrávce. Růžička sám proti Polívkovi. Patrik Polívka teď zabránil šestému golu, ale šance stále pokračuje a před brankou poskakoval Kotouč a David Skokan ho nedokázal dopravit do branky. A Korejs zřejmě
už ukončí zápas s Kotoučem na hokejce. Je to tak, Jakub Korej s posledním hráčem, který se dotkl puku. Přátelské utkání mezi Piráty Chomutov a plzeňskými Indiány skončil výsledkem 5-1.